Tady je Čestmír Strakatý, vítejte u dalšího dílu mého podcastu. Moc děkuju za všechnu podporu na herohero.co/Čestmír. Dnes je mým hostem starosta pražských Hřeporyjí z ODS Pavel Novotný, taky mediální osobnost. Já nevím, jak tě adekvátně dost popsat a nazvat. Bývalý král bulváru, mám rád, když se říká, no to tak nebudu říct. Ne, nevím, tak jsem celebrita, ne. Ne, já si srandu. No, ty to vždycky píšeš těm lidem, se kterými vedeš v SMS-kách konverzace, kdy oni ti nadávají. Je to strašně provokuje. A ty jim píšeš zpátky podobné nadávky. Celebrita a významná osobnost. No. Ano, buď sticha, ty nejsi celebrita já jsem celebrita. Jako já vím, že tahle otázka na tebe je vlastně jako banální, ale ne, může tohle politik starosta prostě psát lidem? Podle mě ne. Ale od toho možná bude víc, co dělat takovou absolutně nemůžeme. No, ale ty si zároveň teď se objevila ta věc, která mě zaujala, kdy ty si pomohl jedné ženě, která utíkala před domácím násilím. Ona jak to víš? No, protože jsem to sdílal, ty jsi reagoval na tweet, který já jsem retweetoval, takže jsem to všechno viděl. Jo, že ty jsi se ozval ženě, která potřebovala pomoc po domácím násilí a pokud to vím správně, tak ona nakonec někde u vás skončila. No, je u mě v Řeporyjích a ještě tam bude u mě v Řeporyjích až do 12. září, kdy jde do lázní, bude u mě, no. Bude u mě, no, tak mám uvolněny se mi prostory, který jsem měl pro Ukrajinky, jsem to měl uprchlice a ty prostory se mi uvolnily, budu rekonstruovat a mám je ještě v prázdně, takže jsem tam ještě mohl. Tak tam mám jednoho nešťastníka, co skončil na ulici Prozhodova a jednu týranou. No. To je hrozný příběh, to je hrozný. Ty mi bylo fakt strašně líto. No. To je jednoduchý. Tak to je jedna tvoje tvář, kdy ty si pomohl ukrajinským uprchlíkům a teďkom pomáháš prostě ženě před domácím násilím. To je taková ta pozitivní část. A pak je ta druhá část, kdy ty prostě nadáváš lidem poměrně ostře a otevřeně. No, tak někdy jim to pravdu, ale říkat musí, čestně. Někdo musí... Ne. Někdo. No, nadávám, no. To je pravdu. Ne, pravdu. Nadávám jim, ale ne. Nemusel bych jim nadávat. Ne takhle. Je to špatně, že jim nadávám. Ne, že bych jim neříkal pravdu, ale neměl bych jim nadávat. Těm, co nadávám, že jsou hloupí, protože někoho volí nebo nějaký názor, tak to jsou ty samý lidi, s kterými bych měl trpělivě mluvit a jsou to ty lidi, kterým já říkám, o kterých vím, že jsou třeba oběti dezinformací a o kterých vím, že jsou to lidi, s kterými mají lidi, jako jsem já, to znamená inteligence, mluvit trpělivě a brát jako oběti. A já jim nadávám, protože jsou to oběti. No. A to je špatně, ale já na sebe nemůžu Česmíre brát takovou tíhu. Na mě se deleguje role jakýhosi, delegují svoje frustrace z ODS, spousta jako lidí na mě malinkatého starostu z Řeporyjí, že jo? Já nemůžu nést tíhu všeho a všech. No ty si na sebe sám deleguješ. Já vím. Ty jsi vlastně velký odhalitel toho, jak jsem na Slávy s Primulou se dobrovolně přihlásil k tomu, že jsem, to je pravda, ty, Česmír mě hrozně odhalil tak rád. Česmír, jako jsme řešili, jsme kauzu jako Primula na Slávy a já taky a Česmír. A ty by nějak neměli být vyfocenýho na té Slávy s tím Primulou. A já jsem se vlastně odhalil, že jsem se sám dotýkal, že jsem chtěl být součástí toho, co jsem chtěl být. A ty se vlastně odhalil, takže ti teď nemůžu vyprávět. No jo, vlastně pro mě zapomněl, ty. To bylo hezký. Tak no, to už je dávno, ale můžeš mi to vyprávět, co chceš. Já spíš jakoby přemýšlím nad tím, že ty jsi přece dobrovolně kandidoval na starostu. A já jsem na to, jasně. A ty si to užíváš. Užívám se strašně. Ty si tohleto, i ty všechny tanečky, ano, i ty mediální vystoupení, to nadávání, to jak ty lidi tobě nadávají. Ano, děláme to dobře, užívám si to. Přiznám se ti. A nepřeháníš to? Přeháním to občas. A přiznávám se ti tady, že si to užívám. Občas to přeháním. A kde je vlastně ta hranice, to je otázka, když teď jsem v noci, to asi 14 dnů, jsem nemohl spát. A někdy lidi to řeší různě. Já jsem nemohl prostě spát. A já jsem fakt jako nemohl spát. Byly 3 ráno. A já jsem měl jeden auto, tak se žel. Já jsem skočil na kolo, odjel jsem do Řeporyjí, a byl kousek dál. Asi 4 km jsem měl na kole elektrickým, tam jsem vlez do jednoho auta, jsem se vloupal, ale bylo vrnčený, já jsem měl připravený. Odbrzdil jsem ho a vytačil jsem ho ven do silnice a zase jsem ujel zpátky a jsem si lehnout. A vlastně jsem svým způsobem jel, a tam jsem se vlastně vloupal do BMW v noci, jo. Nějakýho, byl to teda vrak, jo, ale no. A manželka, co si dělal, říkám, já jsem měl. A taky mi říkala, že ne, jako připadá ti normální, v noci se sebral ve 4 ráno a jet, vole, krát auto vlastně svým způsobem, nebo kde, jo, já nevím, já mám asi určitou potřebu nějakého vzrušení, nebo každodenního penza prostě, ale pravda je, že si to užívám, to máš Česmíre pravdu, protože nejsem asi nějak jako chytrý jako ty třeba, ale jsem asi úplně blbej, možná bych si měl chovat někdy rozumněj, co. Mě řekla nějaká psycholožka, co mi dělala řidičák, že jsem jak ten Macura. Ten jeden z momentů Ivety Bartošový, že mám neustálou potřebu být na splašený krávě. Vás zvláště jako věta.
kterou jsem teda... No asi jo, no. Nevím, baví mě to. Hmm. No, no dobře, no, ale tak jako asi bys řekl, že něco z toho je za hranou. Asi to, jo, to, no. Jak se o tom bavíme, tak jo, ty tak sám jo, dobrý, to vnímáš. Ne, dobrý je, občas třeba zanadávám nějaký ženský, prostě, kterou jsem vlastně v životě neviděl, za to, že něco vyjeví na sociální síti v nějakým živáku, kde já sám prostě schválně vyhypu, tak aby mě tam všichni nadávali. Nebo aby tam, to byl ten, jak se, jo, to já tady možná... Ne, to bylo dobrý, to bylo správně, jak jsem řekl Čechům, že mají. Česu jsou nejhorší národ, nevděčný, tenhle ano, český ano. Plebs by měl klečet na koleno, oděkovat Fialovi, no, to jste nevděčná to banda velký, českých... Byl můj velký průšvih na tohleto. To jsou průšvihy, které já ze svojí zkušenosti mediální bych měl samozřejmě předcházet. Opravdu jsem, samozřejmě jsem měl... Já bych vás poslal do války, vy... No dobrý, prosím tě, už jsme si tu ukázku přečetli nějak. Jde o to, že já se svojí media... Já samozřejmě lituji jenom sám sebe v té věci, já mám jsem pravdu, ale... No, ale tohle to není jenom o tobě, tohle to je přece o tom, že ty lidi pak přicházejí a říkají, hele, tadyhle je český... Já totiž ty komentáře taky čtu, protože mě to taky píšou ty lidi. A nebo mi posílali zprávy a říkají, jak to, že se nevěnujete tady Pavlu Novotnému, který nás může... nám může vyhrožovat na životě, protože oni si některé tak ty tvoje zprávy... To přijde za mnou kriminálka, říká mi. Tak dobrý, je to teda schození na přestupek, že on to přestupek byl, že jo. Ale jste, pobuřoval jste, to víte, kam jasně, a on. Víte, kolik těch trestňáků přišlo? A já, slyšel jsem, že 40, a 50. A já jsem byl třikrát na odboru vnitřní kontroly, kvůli tomu, že jsem vás nestíhal. Jo, protože tady to nerozumí, já jsem totiž nespáchal trestný čin, ale musím říct, že samozřejmě byla chyba hrozná, že ve chvíli, kdy jako už něco řeknu, a ono potom opravdu přijde 50 trestních oznámení. Je třeba se taky zamyslet. Jo, jenže si smírá. A zamyslel ses? Zamyslel jsem se, a jsem dostal, ale litoval jsem sám sebe, že jo. Protože jsem prostě, protože já jsem taky vůl. Tak jsem nezvládnul. Já jsem si vyhypoval, schválně jsem si vyprovokoval na tom TikToku ty proruský prostě. Já mám říkat, já jsem ještě o nich nikde. To jsou lidi, to já jsou. Já bych ještě nemluvil nikdy seriózně. Slušně, ty lidi, ty proruský uvažující lidi, no vidíš, jak to jde, Pavle, jsem si prostě vyprovokoval. Výborně. Když jsem bylo 200, tak jsem jako jel, to slíž, jo, v lajky, v práci jsem byl. Pak jsem to vypnul a jsem domů zjel v oběd. No a doma, jak jsem byl vytočený, tak jsem to pustil znova. Oni tam zpátky zaskákali. Ano, teď tam bylo 150, no a tam to na mě poslal úplně v plnej, že jo. Jsem přijel z té Ukrajiny, byl jsem přizlivělý v té době, no. A bylo, že jo, no, tak vypadalo to, jak to vypadalo, že jo, pak taky nemůžu, pak taky samozřejmě jsem pak je mi líto, že to není to neví ty souvislosti, ty okolnosti, že jo, vypadá to, jak to vypadá, správně mi za to neodstíhali. Jaký souvislosti okolnosti, jaký tam chybí souvislosti okolnosti? Že by každý, kdo má to drzost to hodnotit, měl ještě vědět, mluvil ke 150 proruským trolům. Ne, mluvil k lidem, kteří jsou občany této republiky a jsou... No, ale říkal jsem, ale říkal jsem jenom pravdu. A víš to nejhorší, já jsem na Ukrajině, jsem říkal to tady, ono totiž to bylo potom, ono to nebylo předtím. Ještě schopně to totiž přijít, vole, že jsem nebyl s Ukrajinci, řidivali. Já jsem byl před Ukrajinou. Na Ukrajině jsem o tom, takže se mnou přiznávám, na Ukrajině jsem o tom mluvil do televize a říkal jsem, no, že jsem tam Čechům říkal, že je potřebovali válku, protože ji nezažili 80 let, blablabla. U nás se válčilo trochu na konci druhé světové války, ale ty by neválčili. Ale vám tady na Ukrajině, to úplnou pravdu. Češi neválčili 200 let. Já jsem 30letá válka, dejme tomu, že 30letá válka, že jste tady trochu válčil. A proč je to důležité, jestli jsme válčili nebo ne? Je to strašně důležitý. No protože tady ta zem... Ne, jako já jsem do bytle všechny, chraň Bůh. No protože my jsme, jestli to je teda pravda, tak tady ta... Tak my nemáme 13 generací, což hodně, zkušenost jako s válkou. A takže nech si nemáme v sobě vůbec v hrůzy války, jak jako... No tak někdo by ti řekl, před pár dny byla výročí srpna 68. Ale prosím tě, dobrý, to tady byly tanky. Dobrý, to by tady taky. Pu, já vím, ale jako aby okupace dobrý, asi ale, nebyla ale úplně válka ale jako taková, dobrý. Okupace asi nebyla úplně sranda. Ne, nebyla, ale já mluvím o válce. První světová válka, spousta času byla. Spousta Čechů byla v první světové válce. No, byla, ale Češi by potřebovali válku. Spousta tam umřela. Za rohem nějakou válku nezažili, neválčilo se tady, nebyla tady válka. Ale Češi by potřebovali válku, ale hrozná věc. Je to hrozná věc. Je přepálená, je vyhypovaná, to vím. Česmíra, ale kdyby ty Češi tu válku prožili. Marika, tu válku tady bokem někde. Tak by si uvědomili. Ale on se tam chytá za hlavu, jak řveš. Tak by si uvědomili, co to je, že tady jsou fakt... Ale v té válce, já si snižovat svoji strašnou vinu, ale v té válce vždycky trpí to civilní obyvatelstvo a na to takovou zapomínáme. A já chci vědět, jaký byl jaký národnosti byl ten, co ubížel těm dvěma Ukrajinkám. Teďka v té pozdní, co to bylo za národnost? Pokud to chci vědět. Jak to, že nám Rakušan tají, že to byl Čech. A je to důležitý? Ne. Je to jedno, kdo to byl? Já si to je jedno, to mě to nevím, ale dobře, ale jestli to ví taky ty lidi. No ne, ale tak jako,
Víš, na co se tě ptám? Jo, já vím. A ty víš, já rád prostě prudím, ty víš, já rád prostě provokuju ty lidi, že jo, utočím na ty. Ne, ale já jenom si přemýšlím, jestli už to jako nedošlo někam jako dál. Možná jo. Rok 2020, to jsme se i spolu tehdy bavili. No, no. To byl mrtvej Babiš, mrtvej Zeman, tyhle ty jako... Dostal žlutou kartu? Dostal si, ano, Blažek dostal žlutou. Já jsem zbyšutěl už 3 roky, ty jo. No a pořád seš tady, pořád hážeš... Možná to je, možná to moc je, čestný, ne? Ale já teď přemýšlím, jestli v té válce, kdy lidi na tebe posílají ty trestní oznámení a je jich teda 50 a nic se ti neděje. No, protože si něco děláš, ale zároveň reálně tě vnímají jako reprezentanta toho státu, který prostě se k ním nějak chová. Jo. A třeba je to i nějak jako radikalizuje. Měl bych s ním mluvit jinak, no. Měl bych zaprvé tě vystavuje. A nebo nemluvit možná, já nevím. Taky kolikrát promarním přijdost, možná to já vím. No a nezvažoval si, že by se zdal nějaký jako... To ne, to jsem zvažoval, to jsem si nezvažoval. občas neměl zvážím... Neměl bys to zvažovat? Takhle, občas už se mi stane, že zvážím příležitost jako, že si, jestli náhodou bych neměl využít příležitost mlčet. Většinou ji nevyužiju teda, je potom námyslu, ale jako už o tom přemýšlím. Občas fakt přemýšlím. Občas fakt přemýšlíš a k čemu docházíš? No, že by to tak, že to je špatně, teda, že to je špatně. No a pak to většinou stejně udělám přesto. A vymstí se mi to jednou. No já právě jako k tomu mířím mimo jiné, jestli se jako nebojíš, že někdo z těch lidí, kteří třeba teď jako zmlátili ty dvě Ukrajinky. Kdybych to přiznal, kdybych se dbál, že někdo z těch lidí, z těch nějaký důchodce Balda, to veme na sebe a fakt se mi pokusí ublížit, to kdybych přiznal tohleto, tak to bych... Kdyby to byla pravda, tak bych to nepřiznal. Tak prostě já to jako říkám jako většinou pravdu, ale to bych nepřiznal. Já nemůžu nikdy ukázat nějaký strach. Blbý je, že to dochází lidem okolo mě. To mě trochu trápí. Možná paní manželce. Moje paní manželka jako velkorysá žena, ta jako zažila jako sem. Možná dětem. Já, no, děti jsou. Ty mají, ale mám taky tchána stchyní. Jo, a oni jako, a taky jo, mám, a ta rodina říká, víš, že si jako, a že i tu rodinu. No, to jako, to je pravda, ale zase. Nerozumíš, já totiž si pamatuju, ty jsi tehdy byl obalen v ukrajinské vlajce na Václavském náměstí. No, protože mi vlastně obalen jako ten ráno. Kde oni tam šli, Rajchlovci šli pochodem do vlády. Já jsem viděl ty záběry, kdy oni tam na tebe řvou řepodejské prase a tak dále, ty tam na ně řveš taky něco, že jo, protože ano, jistě. No, předtím byli u tebe doma. Byl tam, no, byl u mě doma ráno. To jsem jako ta hodina líbil, protože jsem jako nečekal absolutně, ale hlavně oni byli u radnice a tam řvali už po několika dní, 9 ráno v neděli, byl srabe, jo, to bych chtěl mě toho starostu, který 9 ráno v neděli, tady je práci, já jsem tam furt. Pravda, ale že tady v tom okamžiku, jak o něm mluvíš u toho muzea, se stala situace, kdy mě tam prostě podali ten megafon. Ta naše strana demonstrace mi podala megafon. A to teda skoprněli ty antikonfliktní tým, uniformy i civilové, skoprněla celá ta policie na místě. Já jsem řekl, že pory je zdraví demonstraci. A oni, tak nás tam nové vzali, to jsem si, no, až to bylo ostrý, jak jsem tam jakoby, já jsem tam přijel, ten Václavák velmi jako, no nebylo úplně jednoduchý vymyslet prostě svoji trasu, jak tam jako dojet jako bez úhony. A já jsem tam přijel zrovna, ale v těch chvíli, kdy fakt jako Rajchl na pódiu říká, Pavel Novotný patří za bříž, a všichni, a to jsem nikdy ještě nezažil, tak to jako, no. No a tak jako po tomhle tom všem, kdy ty teď vidíš, jak vyostřený ty emoce jsou, a ty emoce nikdy takovýhle nebyly, jaký jsou teď. A proti tobě taky ne, podle mě. Tak jako teď říkáš, přemýšlím nad tím, docházím k tomu, že to dělám furt dál. No, tak... chtěl bych s něma mluvit trošku trpělivěji. A říkat ty věci, no jak to má celáně být, teď byli u nás, my jsme měli, že po těch velký sjezd, celý tý antidisinfo scény, byl tam policie, tam drába, všichni se, tam se radili, a co dělat, a soustředit se na těch 10, nechat těch 10% těch, nechat úplně stranou a soustředit se na tu šedou zónu. A zase, dělat si z nich srandu, to je v pořádku. Pavle, dělat si z nich prdeli v pořádku. Už trošku, no, já vím, no. No vím to, mám všechny informace, které potřebuji mít. Jo, mám kolem sebe autority, které můžu radit, mám všechno, vlastně mám, a někdy to i trošku bezohledně třeba. No a není to hlavně i jako nějaká jako lidská jako důstojnost? Ne, počkej, česný, ne. Nebo že bys řekl, může se stát i mně, že někdo se ke mně bude chovat tak, jako já se chovám k těm lidem.
Protože to by se to, myslím, nestalo, ne? Nikdy. Ne, protože jsem řekl, že bych tam nemohl stát. Jsem pan pravda. Ne, protože jsem zrandu, ne, dobrý. Jo. Jenže popravdě, mám to, nebudu lhát, že jsem fakatý muž, jo. Nakonec teď v těch nejhorších chvílích, lituju hlavně sám sebe, v té poslední kauze. A to už si říkal, no, to už si říkal. No. Jako, takže, no, je mi 42, to bylo taky kdy dospět, jo, definitivně. Bo. No, já myslím, že jo. Mluvil jsem s Přemkem Forejtem, mi ten už dospěl, říkal. Ty ve, ty mi se tě nevěřím. No, nebo ne, i ten, říkal, že dospěl. Takže jako, a to je mladší než ty, mimochodem, po 5 let, po 7 let. A to třeba před 5 lety jsem seděl s tím istuležanem. A říkám mu, ty vole, já naslouchám starším najednou. Naslouchám starším normálně. Opravdu, a Jiří, dospíváš. A já říkám, pič, dospíváš. Ty, já jsem si úplně jsem jistý, jestli měl pravdu. Já myslím, že jak v čem? Tak v něčem asi seš moudřejší, že jo? Jo, neopravdu. Máš rodinu, nějak se o ní staráš. Já starám se o ní, opravdu. Máš řeporie, nějak se o ní staráš. A opravdu naslouchám těm starším. A víš, co je nejhorší, že já třeba vůbec vlastně moc nevím, jaký jsi starosta. Já vím, že na tebe nikdo nedává, vím, že se tě snažili sundat před volbama. Ale pojď se na to myslím. Že tě kritizujou za to, jak tam něco děláš. Ale výsledek takový. Ale zároveň stejně nakonec vždycky vnímám jenom tu mediální personu, která prostě křičí na demonstranty. Dobrý, ale přes to, co ty nakonec vždycky vnímáš? Že Polích je 55 kandidátů, 5 sranutí, tam velice bohatá politická mapa a proti se tam opravdu spojili všichni skoro. Přes to všechno, co ty vnímáš, jsem dosáhl takového výsledku, že místo, aby mě sundali a mě s kamarádem jediným, tam doposud hlídaný Pirátkou, tam najednou už měl, já mám místo starostku vlastní sestru, že jo? Takže jsem tam dosáhl výsledku přes ty své průsery, Česmíre, všechny. Jsem dosáhl výsledku. A nebo díky něm možná. Možná, ne, že, ani náhodou. Ne. Možná, že to, že jsi jakoby zábavný. Ani náhodou, Česmíre. Což jsi mě vyprovokoval velice správně. Pravda je úplně opačná. Představ si, že bych já byl do toho výsledku, já jsem 40% udělal, byl ještě hodný a slušný. Ty jak tam měl ústavní většinu. Já už teďka tam mám ústavní většinu ze sestru. Hrozný. Ne, mě by volili i ty moji odpůrci, mě volili na starostu. Je to tak, já mě to Prchal naučil všechno, jak to má dělat v té politice všechno. Prchal tě všechno naučil. No neudaučil, tak třeba věta mi to naučil. Prostě ty bys mě taky, ty bys mě asi volil to stejně, ale dobře, ale někdo do mě úplně nesnáší. Přemek Frejt třeba například. Ten tě nesnáší. Nemám rád, že jsem tak strhal videoklip, který hraje s tou svojí. Ale tak strhal, že Evou Boreš Salvatore, ty já jim naložil 7 minut na YouTube. Konec, nechci si dělat reklamu. Ne, to si podívejte, to je prd. Ale nemám mě pasit, tak namátkově. Forejt s tou Salvatore tam bydleli, nesnášeně. Tak mě volej. Protože tam mají prostě uklízenou u toho bránku, nebo mají tam, je tam prostě čisto. U těch kontejnerů jdou a mají to prostě, nemají je narvaný ty kontejnery bordelem. Vidějí v tom místním tisku, že tam, mám tam, můj boj s kriminalitou každým číslem místního tisku vedl někoho za flíger. Chtějí bydlet, volili by mě. Líbí mi raději pořádek. No, tak ty to možná spíš jako umíš dobře prodat, ne? Děláš ty viditelné věci dobře. Ano, o tom, uklidíš silnice. Ale ten populismus, nezlob se na mě, ten populismus je. Ne, počkej, jak ty říkáš, v každém plátku vedu někoho za flíger, to znamená, že umíš prostě prodat svoje vedení výborně, někoho za flíger. Výborně, práci, ano, ale já jich taky dobře dělám, mimochodem. Ty řepory prostě prosperujou. Pod mým vedením se můžu pomoct. Takový ty věci, co jsou vidět, dělám ty věci, co jsou vidět, ale ty věci, co jsou vidět. Já tam jako stavím katedrály, rozumíš, to jako budovy, jakože budovy. My to prostě, ono taky pozor, že smíne. Než že Polík, neznáš to tam. Ono taky, abychom si řekl, na čistého vína. Nebylo moc těžký jako to tam zlepšit. Tak to si pojďme říct. Já jsem přišel v nějaký bandě zlodějů, to ani náhodou. Řepory opravdu stagnovali. Prostě 8 let, neinvestovali, šetřili, což bylo dobře, já jsem aspoň měl peníze. Teď přišel, nebylo těžký jakoby to dělat líp, než to třeba, upřímně, úplně na rovinu. Jo. A samozřejmě, že jsem populista. Ty vole, ten populismus v té komunální politice je skvělá věc. Kamaráde, být populista v komunálu, to je bomba. Zůstávej za tebou, dětský hřiště, školky, ty vole, hezký věci. To je fakt legrační. Mimochodem taky. Skatepark. Skatepark mám nejlepší v republice. Plním volební program, napíšu něco do programu a splním to. A já to splním, a pak si mě všechno No tak jako vlastně pak se ptám, tohle to všechno děláš, tohle to tě baví, ta práce pro to město tě baví. Naplňuje mě ta práce, naplňuje. Naplňuje, mě. To je hezký. Mám práci, která mě naplňuje, super, to je štěstí. Skvělý. A do toho ještě nadáváš lidem na různých videích. On side. Tak a nebo jedeš prostě provokovat, protože to byla provokace na Tomáš Slováku. Ano, jo? Čistá. No, tak jako Já se vlastně ani neptám, proč, protože to děláš pro sebe, pro své ego. Moje matka, ano, a moje matka je učitelka, ty mi tady domlouvá. A Petr Fiala ti pak zavolá a řekne ti, Petr, Pavle,
Toho mám rád, Petra Fiala. Už toho nechte, prosím. Už nám to, opravdu kálíte do hnízda. No, ty ve Petr Fiala, já si mám jeden okamžik. Já to nikdy nikomu, to je fakt soukromá věc, a já to nikdy nikomu neřekl, ale já ti to teda řeknu tobě. Můžu ti to říct, můžu tady v tom podcastu. Řekni mi to tady v soukromí, ano. Hele, Petr, já mám strašně Petra Fiala rád. Samozřejmě někam na tom koberečku potom prušuju s tím Petr Fiala. Já ho nikdy mu nezapomenu. Zaprvé, že za mnou přijel do Řeporyjí, když jsem měl nejhůř ze stranou problém. A to není to něco říct. Ty jsi historku. Ty, já jsem seděl s Petrem Fialou, vyříkávačka mezi těma očima. A Petr Fiala mi říká, já se mluvám, pane premiér. Já ti umím říct. A já. Pane premiér, prosím. Ještě jednou, jenom kvůli mně. To by někdo neuvěřit, ani děti. A já říkám, ježiš, ale ten Bůh. No, řekl to přede mnou. Já strašná Petra Fialu a nikdy mu si pomáhám, no. A takže takhle si to jako, že to je člověk, dozvěděl jsme se, že je člověk, jo. Že zná i zprostá slova, a on mi někdy řekl, já jsem poslední v té výkonní radě, ještě jako tam prostě jako fouká, byl skvělej prostě, jako skvělej byl. No a ty jsi u něj byl na koberečku? Nebyl jsem u něj, já jsem se tě neviděl dva roky, co mě byl v Řeporyjích, neviděl, ale sranda byla, že mě byl v Řeporyjích tenkrát, nejhorší mě časy z ODS, přišel Petr Fiala. A já jsem, jako mě to hrozně pomohlo u té straně, jo. A já mu říkám, proč jsi za mnou přijel? Jako když jsme konečně byli chvilku sami. A on, měl to za svojí inteligencí přijete. A já mu říkám, vy jste včera představil ten program Ne Babiš, nebo jak se to jmenovalo. A on nám v PR-ku řekl, já to anarchistický, abyste jel do Řepory. A on, přesně. On je prostě, já mám hrozně rád Petra Fialu, prostě nás vyved tu stranu, proved jí údolím stínu. No. No a já se ještě jednou vrátím. K tomu, jak je na tom teď ODS skvěle nebo neskvěle s Pavlem Blažkem a s jeho žlutou kartou, se ještě dostaneme, protože ty se na to zjevně těšíš. Já se na to těším. No, já vím. Ale ta věc, kterou jsme se trochu dotkli, je ten strach. A já se vlastně ptám, jestli ty v tuhle chvíli opravdu se třeba o tu svoji rodinu jako nebojíš. Ale nejhorší na tom je, upřímně, já jsem se prostě, teď nemachruju, to je špatně. Já jsem se prostě narodil jako to, čemu se říká neboj se. Nemá to nic společného. Když bude venku, já a čtyři dívky v chatě. Když budu, venku bude šramot u té chaty. Nebo tam budou 16 volejbalistů tam bude se mnou. Buzeranský výlet prostě. Já jsem ten do sebe podívat ven do té tmy. Já se nebojím nikdy ničeho, ani nikoho. Nikdy. Bohužel si nepřipouštím ani ten strach jako o sebe. Ani tam o tu rodinu. Ve skutečnosti. Vím, že to nedělám. Vím, že dělám špatně. A já se opravdu ničeho jako nebojím nikoho. Nicméně to je iracionální. Ano. A nepragmatický. Nepragmatický. Ano, to je hloupé. No. Až bych řekl hloupé, to je hlavně. No, já nevím, možná tvoje žena by řekla, že to je hloupé. Možná ty vole. No, že mám takovou hodně, já mám skvělou ženu, ty. Já mám fakt jako skvělou paní. Já ji miluju, mám skvělou ženskou. No a ještě mě zajímá, pojďme se přesunout od tvé skvělé paní, ano, která se teda bojí a ty se nebojíš, takže budeš pokračovat dělat v tom, co děláš a dokud se něco nestane. Ten Macura. Já jsem o tom nedávno tady mluvil s Evou Farnou, která vlastně zmínila zpátky Ivetu Bartošovou, to, jak se zabila a to, jak vlastně jí tehdy bulvár, jak k tomu přispěl. A ty si tehdy řekl tu slavnou větu. My na to zabijeme. My na ní budeme parazitovat tak dlouho, až ji zabijeme. Já se nemůžu dočkat seriálu Iveta třetí řady, kde mám svoji postavu, kde jsem prodal svoji postavu, kde i Artur s tím souhlasil, kde jsem věděl, že vemete bulvár s plamenometem, ale dovolil jsem to jenom proto a dal jsem jim všechno, co jsem měl z rezoru, jenom proto, že jsem se zeptal, jaký prostor dostane alkoholismus žen a jaká postava je Richtář, a viděl jsem, že je pozitivní, tak říkám, wow, já se těším, já jsem vrah, spoluvrah Ivety Bartošové, cituju pana Sokola. Ale cítíš se tak? Ne, nikdy jsem se tak necítil. No dobře, ale ta věta, co jsi řekl, my na ní budeme parazitovat tak dlouho, až ji zabijeme. Ty jsem litoval, řekl jsem tu větu, jsem řekl tak, prosím tě, to nebylo. My na ní budeme, to bylo, že mi volal Karol Sudor. Já jsem nevím, mám na nic. To už jsem na ní machroval, mimochodem, špičkový slovenský investigativec, který mi volal, já jsem z toho byl uvědržený, že s ním dělám rozhovor. Myslím, že jsme, a já jsem takhle dělal po té redakci, já jsem s ním ten rozhovor, jo. Když jsem pak neautorizoval. No a samozřejmě, že pak zabijeme. Tak jsem tu větu vyskl. Litoval jsem jí tisíckrát ty věty. No ale nebylo to tak? Prosím tě, Ivetu Bartošovu, to máš jak s tou Dianou. To zabila mimochodem lehkomyslnost, tu Dianu. Lehkomyslnost. Kdyby se kráva připoutala, tak byla naživu. Nic dobrý, promiň, to mi ujelo. Když už teda Dianu zabil bulvár, tak bych chtěl pozdravovat těch asi 3 miliony lidí, co lidi ten bulvár už nás vyžadujou. Já jsem měl zlomenou ruku, když jsem oznámil Ivety smrt, jsem měl zlomenou ruku z futsalu. Musel jsem napsat za 5 dnů asi 90 článků o ní. Nebylo to tak. Ivetu zabil chlast
a způsob, jakým žila. A já už, ale pozor, já už klid, Česmíre, klid, já už budu na věky, ten ponese tu tíhu. Počkej, a já nechci, aby si nutně nes, jako, jestli necítíš, tu, tak jako ne, já ti... Já jsem, když jí už umřela, tak ten večer jsem na nově živě, jako jsem, jak jsem se potřeboval nechat ze sebe sejmout tu vinu, tak jsem říkal, doufám, že se o nás bude mluvit víc o alkoholismu žen a já se strašně těším na to, až vyjede díl Ivety, ten z té trilogie, pač to je nova, ty diváci novy dostanou, tu máš, zprava, zleva, tu máš. Iveta bude v blázinci, Iveta se bude, tohle to je ono. Iveta byla 10krát za svůj život, promiň, 10krát podepsala reverse. Ze soukromí, ze státní kliniky, prostě z český, ze zahraničí. Protialkoholický. Ano, protialkoholický, 10krát. A můj otec říkal, ty se musíš léčit, aspoň rok. Jí to říkal. Ano, budeš mít prášky a budeš dobrá. Iveta Bartošová nikdy si nenechala pomoct. Dobře, a ten tlak těch médií v tom nemohl hrát ale určitě mohl hrát roli, ale to víš, že mohl. Já nevím, co bude v tom seriálu, já jsem jim popisoval poslední... Ne, já se nevětám na seriál, já se větám na realitu. Jo, já jsem jim popisoval realitu, oni jsem jim ten poslední den, protože jsme to byli já, kdo prostě napsal ty čtyři věty, Iveta je mrtvá, kdo oznámili, jsme jsem byl prostě já. Neříkám, že jsem u toho byl, prostě já jsem tam... A ten poslední den vypadal tak, ty poslední 48 hodin, mimochodem, já jsem s ním mluvil pět dnů před smrtí, vypadali tak, že to byla ta už ta doba. Já vím, že jsem vrah, mluví vrah. Ale jako vrah, já vám říkám, že Josef Richtář, pozitivní postava, no vlastně, čemu to nemáte přes to, pozitivní postava, která ji milovala a chránila před náma, nikdy mi nic neprodala. No, si, ale když jsme se bavili před rozhovorem, tak si říkal, že jsi měl u nich doma fotografa. Jo, měl. A oni u nás měli novomanželský deníček a jim do poslední chvíle platili, než umřeli. Já vám říkám, co se dělo. Tak tady v ty dny, on ji hlídal a on ji nevydržel hlídat takoby 3 dny kuse. Takže ona usnul, ona se sebrala, zbudila toho větnance půl pátý ráno a on se zbudil 6 a ona už byla ožrala. No a ten poslední den prostě takhle utekla a on ji šel hledat a protože ten můj fotograf, co u nich trávil hodně času, byl taky policajt, kamarád, že jo, nás obou, tak mu volal, ať mu pomůže najít, můj hledat. No, tak mu jel pomoct a našli ji, jo, a zavolali mi. No tak to bylo. To znamená, já jenom říkám, tak jak bulvár přispěl k její psychické nepohodě, tak jak tak teda život s alkoholičkou, fakt jako není žádná sranda. A ona teda byla těžká alkoholička. No a jako typická ženská, a takový si vlastně si prostě vybírala typy mužů po svým boku, který prostě byl vždycky stejný. Nenechala si pomoct. Okay. Může si za to sama. Ne, ještě to říct. Může si za to sama. A je to tady. Ježišmarja. Víš, co to je, Česmíre, nezlob se na mě, ať se na mě někdo nezlobí. Je to prostě fenomén. Já jsem to říkal v té televizi. Alkoholismus žen je prostě fenomén. Akorát se o něm nemluví, možná by se o něm mělo mluvit víc. A zase umře dáda jednou, počkej, a já budu říkat. Možná by se u nás mělo mluvit víc o alkoholismu žen. Ale tak nechceš pro to třeba něco udělat? Jsi politik, jsi hlasitej a místo toho, abys tady řval na takzvané dezoláty, tak bys mohl udělat něco dobrýho. No, dobrý, jo, tak já se tím zamyslím. Ale a měl by někdo tak subjektivní, jako ty, učit něco děti? Neměl. Fair enough. Pojďte se na kongresy ODS od roku 2013-2014. Kdo tam učí Petra Fialu, kdo vede Petra Fialu, jo? Nechce přidat Martin Kuba. Je to Pavel Blažek. Pavel Blažek je učitel Petra Fialy. Pavel Blažek je jeden ze stvořitelů Petra Fialy a je to jeden z vláštitelů jeho cesty Petra Fialy. Jo, Petr Fiala je mimochodem člen brněnské ODS, pojďme si to říct, jo?